Ahoj. Ahoj, takže jsme na naší další cestě. Zdravíme vás, teďka jsme v Rakousku, kousek od Klagenfurtu, tady za hřebenem za náma už je vlastně Slovinsko. No a dneska jdeme na feratu, která se jmenuje Rostičava Cerfál. No a my vyrážíme na feratu. Ferata je obtížnosti BC, celé je to asi na necelé 2 hodiny. A jdeme na BC feratu, protože medva má jistý problém a medva, vy co nás nesledujete na Facebooku nebo na Instagramu, vám řekne, co se nám stalo. Uvedlo se mi si o prázdňách v létě zlomit loket, mám to po operaci, v podstatě ruku až nemůžu ani pořádně natáhnout, ani pokrčit, takže musím lézt to, čeho budu schopný. Ano, takže jsme tady vlastně na takovém rehabilitačním pobytu, takže my jdeme. Takže tady za mnou vidíte parkoviště, na kterém jsme přesně spali, ale spat se tady nesmí. Je tady taková hospoda, my jsme se tam byli zeptat, proč jsme přijeli asi o 11:30 večer, jestli tady tam můžeme spát, a říkali, protože je tak pozdě, že tady jednu noc přespat můžeme. A když vyrážíte na feratu, parkujte tady a my jdeme na feratu. Tak, jsme s medvou u feraty. Medvo, trvalo nám to sem asi 30 minut, že? Přesně tak. Stoupání do prudkové kopce, medvo, ty opatrně, a jdeme na feratu, takže jdeme. Tak, právě jsme přelezli feratu, je to opravdu, opravdu krátké. Medo, tvoje pocity, co tvoje ruka? Moje ruka to naštěstí nějak zvládla, nejtěžším BC úseku jsem měl teda docela co dělat. No, ferata je krátká, teklo hodně vody, protože včera hodně pršelo, takže máme samozřejmě už mokré boty. No a jdeme k autu a míříme kam? Na další feratu. Tak, dorazili jsme do auta, no a po cestě vlastně spousty trailů, tady už se tady chystají borci s kolama, takže kdo rád jezdí sjezdy, určitě sem, můžete spojit s feratou, no a my se přesouváme do Slovinska na feratu, Hvadník, která je obtížnosti taky BC, takže vyrážíme. Oběd máme, paráda, miňonky. Tradičně z Penny. Tak, jsme ve Slovinsku. Projeli jsme přes Urzenpass, kde přímo na pase stojí tank, takže podle toho poznáte, že jste na pase. No a musím prozradit, že náš dodávec se pořádně zapotil, protože tam bylo 18% stoupání, takže kopec jako prase. A jsme poprvní s tímto autem ve Slovinsku. Tak, přiblížíme na parkoviště pod feratu, ale má to tady být takové, nevím, jestli nám to úplně klapne, to parkování. Právě jsem to přejel, takže se tady otočím. Tak, řídíme se na další parkoviště, které mám vytipované. To je hnedka tady vpravo. A tady se to platí. Takže my s medvou asi zaplatíme a necháme to tady. A platí se 80 centů na hodinu nebo na celý den, to máte 5 euro. Takže už jsme si dali naše feratové výzbrojky a teďka vyrážím na feratu Hvadník, která je obtížnosti BC, má 500 metrů a měla by být na 2 hodiny. A potom
já vyšlu ferratistu Guliša na ferratu Jerm, která je obtížnosti DE a má 220 metrů. A souhradnice tohoto parkoviště máte kde? Dole v popisku. Takže už jsme zarazili od ferratu Hladní, trvalo to sem od parkoviště 5 minut, a dejte si pozor, protože ferrata je od 1.11. do 1.4. zavřená a my lezem. Tak a naše nadšení z ferraty končí, protože je tady šipka, která ukazuje, kde ferrata pokračuje, ale pro naše neštěstí, protože teďka velice prší, tak ferrata je teďka pod vodou, takže nemůžeme dál pokračovat a musíme to otočit zpátky. Tak ferrata Vaník je zatopená, no, takže jsme daleko nedolezli, vlezli jsme první lanový most, to jste viděli, a teďka Medva mě vysílá na ferratu, o které nevíme, jak se jmenuje. Je obtížnosti DE. Ano, nejtěžší úsek je DE, ale už to víme, protože tady je ukazatel. A je to ferrata Jerm. Ano, a já to půjdu zkusit, takže doufám, že nezůstanu někde viset, jako v Rakousku na Sevandu. Tak, jdu na ferratu Jermin. Medva bude tady mě jistit ze spodu a kontrolovat mě pokud možno dronem. Jestli se mu podaří mezi stromama zletět, jestli jsem přežil a jestli lezu dál. Tak, mám ferratu za sebou, hodnocení přidám už teď, musím říct, že ferrata byla hodně mokrá, což obtížnost zvyšuje, ale úsek DE ani nevím v podstatě, kde byl, dal bych tomu spíš celé jako Dčko, zasuchá, kdo má sílu v rukách, tak si myslím, že tady není žádný problém, rozhodně si myslím, že všechny DE, co jsme dosud lezli, není jich teda moc, byly těžší. A kdyby někdo chtěl do hospody, je to 12 minut, takže taky za mě pecka. Tak Medva už se nemohl dočkat, než mě zase uvidí. Tak Medvo. Já uvíšu. Zvládl jsem to, Medvo. Můžeme pokračovat v naší spanilé jízdě. Ale teďka jedeme někam, kam si Medva strašně dlouho přejet. A teďka, když má nemocnou tu ruku, tak je ta pravá chvíle se tam podívat. A to? Do Benátek. Protože Medva má rád lodě a několik let mě vyčítá, že furt jezdíme kolem. A ještě jsem ho tam nevzal, protože já se každému městu, které je větší jak Luhačovice, vyhnu velkým obloukem. Ale jedno z mála měst, které miluju, jsou Benátky. Takže valíme k autu a směr Itálie. Tak, dali jsme si kraťasy a vyrážíme směr Itálie. Tak, Gulišu, kam jsme to právě dorazili? Tak do Itálie. Buongiorno. Biglietto. Aha, biglietto. Biglietto. Jak biglietta. Medvo, těšíš se? Moc. Stručná odpověď, ale taky odpověď.
počkej, na kam se dávají peníze? Dejně peníze, kolik letíme? 80, dejně 20. Introduce denaro, una tessera. A jo, ty denaro. Počkej, já to chci vrátit peníze, ale... To nevrátí asi. Dobré, no tak... Je. Tak euro 20 nám to zežralo, no, tak děkujeme teda. Tak. Zaplatili jsme 18,80 za dálnicu, jak si nám to nevrátilo euro 20, ale to se přežijem. A teďka, kdybych to měl říct po feratovsky, jedeme na Štelplac a začne řízení obtížnosti FG. Stížené tím, že když je skála mokrá, blbě se nám leze. A já, pokud jste si všimli, co jste si asi všimli, že mám brýle, tak já nevidím za světla, ne tak zatky. Takže perfektní, jdeme na to. Řízení FG začíná. Tak jsme na Štelplacu, měli jsme se úplně v pohodě, vezmete si jenom lístek, automat vám přečte SPZ-ku, takže pohoda, no a my jdeme někam zaparkovat. Tak je to chvilička, co jsme zaparkovali, a medva už valí do přístavu, jdem zjistit, jak se vlastně zítra do těch Benátek dostaneme, protože to nevíme. Já jsem byl v Benátkách třikrát, ale ne tady. Tam jdeš blbě, medvo, já bych šel tady. A tak jo, kdybys šel tu, já bych šel spíš tam. Medva jde blbě, já jdu určitě dobře. Tak, vracíme se z výzvědného výletu. Už víme, že loď do Benátek a zpátky stojí na osobu 10 euro. Tady od Štelplacu, kde stojíme s karavanem, je to asi 100 metrů. No a medva se moc těší. A teď mě jde vařit večeři, na to se těším zase já. Tak, a máme tady tradiční večerní hodnocení, takže já bych jenom dodal, že u první feraty, která se jmenovala Rociča, se nedá spát v obytném autě, je tam zákaz, ale určitě bych to doporučil všem, třeba, kteří jezdí i traily, protože tam je opravdu strašně moc trailových sjezdů, takže toto doporučujeme. O hodnocení feraty bych poprosil medvu. Za mě ferata relativně jednoduchá, obtížnost BC určitě odpovídá a feratu bych určitě doporučil klidně i začátečníkům. Ale pozor, pokud třeba předchozí dny hodně pršelo, na feratě může být víc vody, jako jste viděli dneska ve videu. Tak, pak jsme se přesunuli přes Wurzen Pass do Slovinska, jenom bych řekl, že ve Slovinsku je nejlevnější nafta, co se týče Rakouska, Itálie vlastně a Slovinska, takže ve Slovinsku nabral naftu. No a tam jsme nastoupili na feratu Hvadník, která bohužel se nedala přilézt, protože byla pod vodou. A já bych jenom doplnil, že parkoviště je placené, ale medva je zase nemocný a já to od něho dostanu, takže to uvidíte v příštích dílech, jenom bych tak jako odbočil. Parkoviště je placené, ale jsou tu nějaké drobné a místa na parkování je tam dost. A protože ferata Hvadník byla pod vodou, tak medva mě vyslal na feratu Jermn, která je obtížnosti medvo DE. Já už jsem to trošku hodnotil, ale ještě si to zhrneme. Ferata za mě je velice krátká, není vůbec exponovaná a o tom místě DE ani nevím přesně, kde bylo. Je to nejlehčí DE, jak jsem říkal, moc jsme jich nelezli, ale nejlehčí, co jsem teda lezl. Spíš bych tomu dal Dčko, to DE, pokud je to suché, tak je to v pohodě. Teď dneska to teda hodně klouzalo a teď jsme se přesunuli, medvo, kde teďka stojíme. Kousek od Benátek. Ano, jsme na Štelplacu, kousek od Benátek. Zítra pojedeme lodí za 10 euro tam a zpátky do Benátek. A souřadnice tohoto Štelplacu máte v popisku videa. Takže já si myslím, že pro dnešek je to všechno. Jsme trošku unavení, takže to asi ukončíme. Radši to ukončíme. Takže děkujeme za zhlédnutí. Příští neděli zase v 9. A ahoj.